Hele, oni tam chodí i holky, jo? Jasný, to je kámoška. To je zase den. To se nedá všechno stihnout. A je, tamhle jdou nějaký děcka. Bůh ví, co zase vymyslí. Musím jít opatrně. Vždyť jsem to říkal. Kde je to červený dítě? Raději zastavím. Dítě stojí normálně na ostrůvku. Z pohledu řidiče je ovšem schované za značkou. Předvídavost a pozornost tohoto řidiče, ale i výrazná barva oblečení dívce zachránily život. Jakmile řidič zaregistroval v provozu děti, zpomalil na 40 km v hodině. Brzdit začal asi 25 metrů od přechodu. Při této výchozí rychlosti mu bude uvedená vzdálenost k zastavení stačit. Dráha potřebná k zastavení při rychlosti 40 km v hodině je totiž zhruba 19 metrů. Pokud by řidič jen zpomalil na rychlost 40 km v hodině, ale začal brzdit až v momentě, kdy uvidí dívku za značkou, tedy pouhou jednu sekundu později, už by zastavit nestihl. Uf. Tento řidič byl pozorný a předvídal. Přišel o 7 sekund svého času, než kdyby jel povolenou 50-kilometrovou rychlostí. Díky tomu však zachránil život dítěte. Malé dítě se v provozu může náhle objevit i tam, kde byste ho nečekali. Schovají ho značky, popelnice i zaparkovaná auta. Mysli na to, nespěchej, předvídej. Chodci nejsou nesmrtelní. Ty to zvládneš, CZ.